Nedostal kůl zbrojovka tady v Edenu zdorovala i bez 5-6 hráčů, možná i základní sestavy. Hodně srdnatě až do samotného závěru. Co řekněte svým svěřencům po zápase? Já hráče budu chválit. Směrem do defenzivy jsme předvedli to, co je v našich silách momentálně. Hráli jsme proti velké kvalitě, ale i tak jsme houževnatě bránili, soupeři jsme neumožnili jednoduché situace, když se do nich dostali. I tak byli pod tlakem, že nedokázali vyřešit gólově. O to víc nás mrzí samozřejmě, čím jsme Slavii pustili do vedení, protože takhle urputně vzdorovat a potom takhle jednoduše dostat gól na 1-0, to ty kluky, je to strašně bolelo, kolik toho museli naběhat bez balónu a takhle, když se to podělá takovou jednoduchou situací, o to víc to mrzí. Jak moc budete plísnit Michala Ševčíka, který uhnul ve zdi? Tak Michal samozřejmě se na to musí podívat, to není jenom, že Michala budeme pořád chválit, on samozřejmě má svoji kvalitu směrem nahoru, je svým způsobem nepostradatelný, ale fotbal se hraje nahoru dolů a on je zodpovědný za svůj výkony do defenzívy. Slavia má asi možná nejvíc zmáčkla v úvodních 15 minutách, mohli jste si trochu víc vážit míče? My jsme nabádali hráče k odvaze, můžete jim říkat, co chcete, ale potom, když tady nastoupí do toho svým způsobem divadla, které tady je vytvořena fantastická atmosféra, na ty hráče to dolehne. My nejsme zvyklí hrát pod takovým tlakem každý zápas, zatímco Slavie hraje v takové atmosféře, tak my ho hrajeme jednou za čas a ti hráči se to musí naučit, takže chvilku to bude trvat. Ale o 20. minuty jste hru vyrovnali, jak moc vám pomohl Musa Ali, který dokázal ujít s míčem třeba 30-40 metrů a posunout těžiště hry? Já si nemyslím, že bychom hru vyrovnali, ono to bylo pořád na naší bránu, ale už to nebylo tak zbabilé, už ten balon, který jsme dokázali dostat k policí čáře, už měl adresáta a jenom je to zase o tom, že chyběla odvaha, chyběla podpora, aby nás tam bylo ve větším počtu směrem k soupeřově bráně, ale znovu říkám, jako ti kluci si na to musí zvyknout, musí si k tomu čichnout takovým zápasům a já věřím, že toto mužstvo poroste. Gól jste sice nedali, ale do třech šancí jste se dostali. Dvakrát mohl zakončit Řezníček, jednou Michal Ševčík, která ta situace vás mrzí nejvíc? Já myslím, že ta Řezňová, jo, že se tam dostal za tu obranu. Dobře, golman mu zmenšil úhel, byl hodně blízko němu, nebyla to zakončení, nebylo nějak razantní. Ševa měl výbornou situaci, měl to i na svoji silnější nohu. Bohužel to šlo do prostoru golmana, který reflexivně to vyrazil, ale o tom ten fotbal je.